Čau lidi, já vás vítám u tohohle videjka, kde si řekneme, nebo spíš ukážeme, jak získat návštěvníky na Twitchi. Takže, existuje k tomu tady takováhle stránka, jmenuje se to twitchweaver.com. Já vám ji dám dolů do popisku, takže uvidíte dolů pod videem přímo ten odkaz na tu stránku. Tu stránku tam si musíte zaplatit nějakých 200 korun na měsíc nebo 300, nevím kolik to je, já jsem to zkoušel, je to cca 4 měsíce zpět. Nepamatuju si přesně kolik se tam musí dát peněz, myslím, že 200 nebo 300 korun, nevím, nebyla to nějaká hrůza. Zajímalo mě to, chtěl jsem to vyzkoušet, takže jsem to zaplatil, přihlásil jsem se tam, normálně pod svým nickem, věci to je jedno. Tak v prvé řadě, vy si tam můžete potom vybrat z nějakých balíčků, jenomže já už jsem se teďka do toho nijak nemohl dostat zpět, jelikož jsem tam přihlášený a nemůžu se odhlásit, protože si asi nejspíš nepamatuju heslo. Ale funguje to úplně jednoduše, já vám to ukážu ve zrychlené formě, takže channel name, takže už víte, už to tam dáte, že jo, takže já pokud tam dám můj kanál, dáme tam Radesfit a tady potom máte vlastně jakoby nějaký rozmezí prostě mezi každým tím vývrem v sekundách, já tam dávám 1, 2, nevím jaký je v tom potom rozdíl. Tak, ale hlavní co nás zajímá, tak je tady ta přímka, kde vy si můžete zvolit, kolik chcete diváků. Já jsem fakt jako na to byl zvědavej. Takže jsem tam napálil nějakých 75 a opravdu do 5 minut to mi prostě přidalo 70 viewerů na Twitchi. Samozřejmě, když si rozkliknete friend list nebo viewer list, tak nevidíte nikoho, jenom ty, kteří tam really jsou, opravdu ti skuteční. Tady tihle prostě to vám dá jakoby jenom takový ty randomy, jo, že člověk to nevidí, takže vy v podstatě, když uvidíte nějakýho streamera, který má, dejme tomu 50 lidí, rozkliknete si ten jeho návštěvnický list a vidíte, že tam má třeba jenom nějakých 10 men, tak je možný, že ten člověk prostě používá tady tu věcičku, no, není to zaručený. Já si myslím, že tohle je taková prasárna, no, ale prostě, když, nevím, někdo si to opravdu zaplatí a já si myslím, že ona, tady ta stránka na tom vydělává docela dost penízků. Tak, co jsem teda neskoušel, ale je to tak logický, asi tak je tady podle nějaký chatbot, což je jakoby, že vy si tady potom vytvoříte v nějakým textovém souboru nějaký věty, třeba jak se máš, nebo čau, dejme tomu Radesfit, kdybych to chtěl já, jo, nebo nějaký takovýhle ty frázičky, uploadnete to tam a ono vám to tam bude potom i psát. Nevím teda, jak to mají vyřešený, třeba, že co tam bude za niky, nebo takhle, nevím, to jsem neskoušel, to jsem nechtěl ani zkoušet. A follower bot taky mě zajímalo, jak to funguje, to jsem tež neskoušel, takže tady vlastně potom klidně vám budou chodit followery, no, jako nechápu, jak to mají vyřešený, ale vidíte, že tady vám to potom počítá i měsíčně, kolik byste jich tam měli mít, nebo kolik jde, tady jde max 1000, což je jako masakr, no, fakt mě zajímá, jak to mají udělaný, no. Je to taková prasárna, ale prostě kdo chce, tak si to zaplatí a pomůže mu to vlastně v tom žebříčku těch streamerů, co jsou online, takže když si tam někdo vyhledá jenom CZ, dá do hledáčku na Twitchi, tak mu vlastně vyjede třeba výš, než kdyby tam měl 2 lidi, tak bude tam mít 20, tak prostě bude daleko výš a uvidí ho víc lidí, takže tím pádem mu tam přijdou další lidi, když uvidí, že je u něho víc lidí, tak automaticky prostě kliknou na něj, že jo, že bude asi nějaký zajímavý. Já jsem to zkoušel teda popravdě jenom jednou, mně se to jako, nevím, mně se to nelíbí, protože vy když budete streamovat a teď si tam dáte třeba 20 lidí, jo, přijdou vám tam potom ti diváci prostě, kteří si vás našli a teď uvidí, že v tom chatu nic není, už to je takový divný, že tam nikdo nepíše, je tam přes 20 lidí, nikdo tam nepíše a vy sami potom nezjistíte, jakoby, jestli jste fakt nějaký zábavnej nebo jestli prostě ty lidi nudíte, protože nezjistíte během toho hraní, kolik těch lidí tam přišlo, no, jakoby real. Což prostě je nejlepší tady ty programy nepoužívat a zkoušet to prostě sám, jestli opravdu toho člověka nějak zaujmete nebo ne, abyste viděli, na čem jste a ne, že si budete tady dodávat sebevědomí tady tímhle programkem, no. Ale to je jenom tak, že třeba spousta lidí o tom neví a chtěli by to použít, takže jak chcete, no, záleží na vás, no nic. To je ode mě všechno, mějte se hezky. Kdo bude chtít navštívit můj stream, tak dám taky odkaz na kanál dolů pod videjko, takže čau lidi, ahoj, čauky. A nezapomeňte mi dát lajčíček, prosím, a odběr, děkuju.